poprosil pana zvukaře. Kytary! Že má někdo se přijet, prosím tě, rytmičák. Díky moc, takže po dvou letech sice, ale přece, takže bohužel ty dvoranky zpátky to nevyšlo kvůli záhledě na autě, takže jsme moc rádi, že nás Petr pozval dneska znova, takže pro něj další věc, která se bude jmenovat Noise číslo 3. Pak se nebojte, pojďte na čtu výšku, pojďte se. Děkuji pěkně. Děkuji moc, Rýmařov. Takže klidně se nebojte. Tamhle ta sedící menšina se může klidně zvednout, protože oni se tam mají zapařit. Takže další věc z desky Sensual Intimidation, to se jmenuje Screaming or Defecated. Nebojte, nebojte se. Thank you.